Senioři v Hati si přišli spolu užít svůj svátek. Konečně zase po dvou letech, po roce odmlky, v minulém roce, který, jak jsem nazval, byl covidovým rokem v penzionu svatého Mikuláše u nás v Hati, abychom se setkali se seniorama nad 70 let. Starosta všechny přivítal a předal nejen květinové dary těm úplně nejdříve narozeným. Nechci porušit tradici, která byla zavedena několik let zpátky, takže každému tomu 3 nejstarší ženy a 3 nejstarší muži, takže byli obdarováni malým prezentem. Společným přípitkem byl zahájen i kulturní program. Než hosté položili skleničky na stůl, rozezněl se prostor prvním z mnoha vystoupení bohatého programu. Křičí chmurka, zvlášť šilbujeda, ale chmura na ňu nedá. Připravila pod vedením paní učitelky Šárky Kostelníkové děti z naší základní školy. A samozřejmě bylo to perfektně jenom z toho důvodu, že promluvili konečně zase po dlouhé době v tom našem pražském nářečí. Chlapci a děvčátka všem předvedli, že jsou zdatní zpěváci i hudebníci a pásmo v jejich podání potěšilo každého. Sálkem zněly i další melodie a provázely přítomné dalšími hodinami. K příjemné náladě přispělo i chutné pohoštění. Je nemůžeme opomenout na to, aby když se budou bavit, když budou posedit po klábosí, takže prostě je připravena díky personálu u svatého Mikuláše perfektní večeře, pak nějaká kávička, zákusek, no a skončíme u toho pivka na závěr. Veselou náladu plnou zážitků si sebou seniori posléze odnesli i do svých domovů. Přeju všem našim seniorům a všem lidem u nás v Hati, a nejen u nás, na celé Pražské samozřejmě a v celé republice, abychom prostě měli štěstí, zdraví, hlavně hojnost Božího požehnání a v dnešní době samozřejmě všichni, abychom byli bezcovidoví. Takže tolik mé přání všem našim seniorům a všem našim občanům u nás v Hati. Z Hati Radana Doležilová.